Takže posílal do brankoviště Tomáš Vůčík, absolvoval s Duklou již třetí trénink. Jak se cítil po delší době na ledě a jaký byl vlastně led na malém zimáčku? Tak led na malém zimáčku si myslím v pohodě. Nevím, co říkali kluci, možná ty první tréninky byly možná trošku horší, ale já začal trénovat v podstatě od čtvrtka a na led si nějak nemůžu stěžovat, že to je všechno v pořádku. A jak jsem se cítil, no tak standardně jak po třetím tréninku, myslím si, že dobře, že se mě podařilo všechno ještě vystihovat vlastně z Gdaňsku a čtvrtek, pátek stihnout tréninky ještě minulý týden, protože dneska jsem už se cítil trošku líp, takže jsem rád, že byla ta možnost. No. Do Jihlavy se zvrátil po 6 letech. Popiš nám ty roky, kdy jsme byli v Jihlavě, hokejové. No, tak to by bylo asi na trošku delší rozhovor samozřejmě, protože jsem toho prošel celkem hodně, ale vlastně po konci v Jihlavě před 6 rokama v juniorce jsem se přesunul do Karlových Varů, do MHLky, což byla super zkušenost pro mě jako pro mladého kluka, který si mohl prodloužit tu juniorskou část nebo juniorský část prostě té kariéry. A díky tomu jsem se mohl dostat do organizace v Liberci, kde jsem vlastně působil jenom krátce a kde jsem bohužel nemohl pokračovat z důvodu dohody prostě klubu a trochu pravidel, který se momentálně teď změnily, takže to je i důvod tomu, že jsem se vrátil do Dukly. No. Co tě vlastně vedlo tomu, že jsi přišel do Dukly a jak se to všechno seběhlo? No vlastně jsem trochu na to narazil, protože změnila se trochu situace na trhu českým, protože 6 let jsem se pohyboval v podstatě v klubech zahraničních soutěží, počítají Znojmo, což je vlastně, který hrál Eberligu pod rakouským svazem, takže já jsem byl trochu odkázaný na to, že prostě musím hrát někde jinde a teď momentálně ta situace se zlepšila v Čechách. Dukla projevila zájem, konkrétně Petr Jaroš, s kterým mám prostě dobrý vztah a z mého pohledu prostě nebylo na čem rozmýšlet, takže tak. Ty jsi už nastoupil do jednoho zápasu v dresu Dukly Jihlava za muže, bylo to v sezóně 2012-2013 v Litoměřicích, kde jsi nastupoval ve 33. minutě za stavu 4-0, střídal si Filipa Novotného, už si vychytal nulu do konce utkání, bylo by možná příjemné, kdyby přibyly další nuly v letošní sezóně. A vzpomeneš si vůbec na ten zápas někdy? Tak v podstatě to je úplně můj první zápas v seniorech a to si myslím, že na to nikdo jako do smrti nezapomene. Já v podstatě jel na úplně svůj první zápas s muži, což bylo o to speciálnější. Pro mě už byl zážitek to, že sedím na střídačce s hráči, jako je Čachocký, je v bráně Novotný a tak dále. A já jsem vůbec nečekal, že se do té brány dostanu a vlastně z toho byl debut a určitě na to nikdy do smrti nezapomenu. No. V jihlavské kabině znáš zcela jistě jednoho hráče. To je Vlasta Bilčík, který s tebou byl v Polsku. A maximálně Tomáš Čachocký. Tak stálice jihlavské kabiny. Co ostatní hráči? Jo, tak já myslím, že se tady celkem nestratím už od prvních dní, protože Tomáš Harkabus plus ještě Zadražil o dvojice vlastně z MHLky, jak jsem zmiňoval už z Karlových Varů, kde dominovali výborná dvojice hráčů. A kde dominovali v té lize, takže s klukama se znám, pak když to tak proberu, Bilča, kluky, že jo, golmany taky znám, Brožíka v podstatě, jak Střebíče, tak i tady z Jihlavy, kdy jsme spolu v mládežnických kategoriích trénovali, takže ta kabina mi není nějakým způsobem neznámá a se zbytkem není problém se známit, takže tak, no. Díky za rozhovor, ať se daří. Jo, děkuju.